Máme za sebou zápas s Žižkovem. Jak bys ty okomentoval ten zápas? Za mě první poločas měl tam nějaký prostě kvality, které jsme chtěli ukázat a co chtěl trenér od nás, takže za mě první poločas drželi jsme víc míč než Žižkov, tak myslím, že tam byly dobré věci. A naopak, ale goly vlastně přišly až v té druhé půlce, ty jsi ještě vlastně v ní čas hrál, takže jak tu druhou půli jsi viděl ty? Do druhé půle už tam jsme změnili nějaký hráči a šli jsme do toho druhé půle, možná trošku pomalu jsme zpomalili ten tempo a z toho přišel nějaký hloupý gól. Krava je dlouhá, takže jak tobě se trénuje, jak vůbec vnímáš třeba tu náročnost? Jo, už máme pět týden za sebou a prostě to je tam dost tréninku, dost jako máme náročných nějaký tréninku a prostě to dává do té nohy a myslím, že to nejlepší přijde jako v březnu, když začnu ty mistráky. A trenér sliboval, že teď jste se věnovali hodně ofenzivě, defenzivě a budete se věnovat ofenzivě. Takže jak ty se na tuto část těšíš, tuto finalizování před těma zápasama? Jo, to se už jasně, že se těším hodně na ty zápasy a že všichni chceme, aby ta liga co nejdřív začala. Zatím není moc velká zima, nebo moc zatím sněhu. Zatím ne, ale ten leden bol zimný, dobrý. A jak tobě obecně se trénuje teď v tomhle období? Jo, jsem zvyklý už na takový český počasí, takže to není žádný problém. Jsme profici prostě. Díky za hodnocení.